Již roku 1306 byla první písemná zmínka o obci Velké Bílovice, ale roku 2001 se stala obec městem. Oslavy tohoto významného jubilejního 20letého povýšení chtěli v minulém roce oslavit, ale bohužel situace to nedovolila. A tak se slavnostní odpoledne konalo až letos. Dnešní slavnostní odpoledne bylo takové společné setkání s našimi spoluobčany, kde jsme si chtěli připomenout výročí, které proběhlo minulý rok a bylo to 20 let od jmenování města a udělení tohoto statusu, ale protože jsme přirozeně minulý rok tady toto výročí nemohli oslavit, tak jsme si to připomněli při dnešním odpoledne, kde jsme přirozeně díky tomuto výročí chtěli ocenit i významné osobnosti a uskupení našeho města. Město Velké Bílovice se za tu dobu, co se stalo městem, neustále rozvíjí a rozrůstá. Má nově zrekonstruovaný kulturní dům, základní školu i základní uměleckou školu. Právě žáci z umělecké školy obohatili slavnostní program o různá hudební uskupení. Nedílnou součástí oslav bylo také ocenění významných velkobílovických osobností, které byly jednotlivě představeny pomocí medailonku. Každý z oceněných byl následně vyzván na pódium k předání pamětní medaile a květiny. Vzpomněla jste ocenění. Kdo všechno ocenění od města Velké Bílovice získali? No tak ocenění si zaslouží spoustu našich spoluobčanů. My jsme vybírali s ohledem na to, kdo už samozřejmě v minulosti oceněn byl, takže na dnešním setkání byl oceněn pan Pavel Bílek, pan Stanislav Opluštil, pan Jan Mádl a pan Svatopluk Sem. A co se týče různých spolků, tak to byli velkobilovičtí vinaři, Sokolí, tělocvičná jednota a Svaz dobrovolných hasičů. Na programu bylo vystoupení ze základní umělecké školy, ale také bylo nějaký křest. Jaký křest? Přibližte nám to. Ano, součástí tohoto programu byl i křest CDčka Svatopluka Sema, který patří mezi významné osobnosti našeho města. Je to i držitel tálie, je to náš rodák, který natočil CD pro naše spoluobčany a spojili jsme křest s touto akcí. Kdo všechno měl organizaci na starosti? Komu byste chtěla třeba poděkovat? Tak organizace města byla samozřejmě v gesci členů kulturní komise a samozřejmě, že nám pomáhali i zaměstnanci města. Velké poděkování patří i Ireně Dojáčkové, která připravovala podklady pro vytvoření medailonku, které se promítaly v průběhu odpoledne a mnozí další. Součástí bohatého odpoledne byl křest CDčka bílovického rodáka Svatopluka Sema, který toto CD představil zaspíváním tří písní společně s cymbálovou muzikou. Svatopluk Sem zároveň patřil mezi oceněné osobnosti. Byl jste součástí dnešního slavnostního odpoledne, co to pro vás znamenalo? Já jsem vlastně ta součást dnešního odpoledne byla částečně spojena s tím křtem CDčka, takže se to jako trošku delší dobu plánovalo a samozřejmě jako rodák z Velkých Bílovic mám ohromnou radost, protože jsem chtěl něco vytvořit pro Velké Bílovice nebo věnovat vlastně za to dětství a za to, jak jsem vyrůstal v tom folkloru a zpíval s cymbálkama tady a vlastně teďka zpívám vlastně operu a jsem jako žiju v Praze, ale pořád vlastně srdečně nebo srdcem tady cítím, že se patřím sem, takže jsem chtěl věnovat vlastně nějakou památku takovou folklorní pro Velké Bílovice. Jak dlouho trvá natočit takové CD společně s cymbálovou muzikou? Na sebe to normálně trvalo kratší dobu, ale říkám, kvůli tomu covidovému období, které bylo, tak se to trošku protáhlo a taky kvůli časovému prostě presu, který mají kluci i já, tak jsme se sešli tak sporadicky, co to šlo, ale naštěstí jsme to nějak dali dohromady, já jsem tomu ani nevěřil, to před 3 rokem, ale bylo to teda napínavý, ale dobře to dopadlo, takže mám radost. Patřil jste mezi oceněné, co pro vás toto ocenění znamená? Asi momentálně asi teďka nejvíc, no, protože je to, co tady, mám tady srdce a je to pro mě krásný pocit, když vím, že ty lidi, co tu žijou, že si vlastně nějak považují a že to je krásný ten pocit takového toho, že vás mají rád. K závěru programu paní starostka pogratulovala všem oceněným a poděkovala za organizaci tohoto krásného dne. V neposlední řadě pronesla poděkování místním obyvatelům za to, jak jejich město prezentují, krášlí a hýčkají. Bílovičtí zároveň zvou na výstavu výtvarných prací dětí ze základní umělecké školy.